Vedle sebe sedí Jan Koller, Petr Větrovský. Chystá se film. Film do kin, přátelé. O Janu Kollerovi. Ten film točí Petr Větrovský. A my máme pro vás malou ukázku. A myslím si, že to bude film, z kterého prostě budou emoce, z kterého bude motivace a naděje, že to nikdy nekončí, dokud není opravdu konec. Samozřejmě jsem o tom sněl a že by mě napadlo, že budu někdy hrát profesionálně fotbal, tak to vůbec. Ale! Oh! Tak on padá! Kontrola! Super parade! Prostě je to Honza. Je málo natočeno, takže... Karel Poborský říká, no prostě je to Honza. Co to znamená, Honza? Tam si musíte zeptat Karla. Je to není Petr, no. Honza ze Smetanový Lhoty, no. Prostě, že to je ten příběh, prostě, že prostě z Honzy až na vrchol světa, nebo fotbalu by řekl, že to, takhle to asi myslel asi jako Karel. Jako. Tam bylo napsáno, uvidíte v kinech 2022, takže to je ještě ve fázi jako natáčení, ještě není dotočeno, jo? Přesně tak, ano. Teď se natočilo takových 80% těch věcí, které se můžou natočit v Čechách, mm-hmm. ale pak nás čeká zejména to zahraniční natáčení, který čekáme, kdy bude moc, protože tím, že do toho projektu partnersky vstoupí Borussia Dortmund, tak nás čeká hodně natáčení v Dortmundu, v Monaku, v Rusku, v Belgii, pojedeme za Pavlem Nedvědem do Juventusu, za Petrem Čechem do Londýna, takže to všechno musíme objezdit hned, jak nám to opatření dovolí. Musím říct, že se mi líbí, že jsi tam zakomponoval i můj křik. Za to bylo za tu pozvánku, tak ano, já, ano, kdybych přesně. to tam nedal, tak bych tu nebyl. No. No, těchno něco stojí. Ty jsi předtím dělal film o Attilu Végovi. Ano. Kolik to navštívilo lidí v kinech? V kinech to je taková docela zajímavá příhoda, protože vlastně já jsem tenkrát, jsme dělali s partnerkou z naší agenturou tady večer s Mikem Tysonem a volal jsem tehdy Attilovi, neznali jsme se a říkal jsem, hele, kdybyste nám tam dal jako pár příspěvků, my bychom vás pozvali a on říká, Bráško, keď dáš vypku mě, aj moje frajerke, aj hotel, dám to tam každý týždeň. No a pak přijel Attila, nádherně vyoblíkaný, prostě frajer, pokornej, strašně hodný, já jsem říkal, tyjo, to vemu na další projekt. Byl další projekt Tyson Fury a já jsem měl točit s ním upoutávku. No a ta upoutávka byla tak silná, on mě vzal k rodičům, to je Gabčíkovo, že jo, to je pohraničí Maďarsko, Slovensko. A když jsem viděl tu sílu té rodiny, tak říkám, jo, už ti někdo nabíjí, že ti natočí film, a on, ne, Brášku, aby som to ale vela chcel. No tak jsme začali, tak jako pro srandu, točili jsme prostě na sranda techniku takovou a tím, že nejsem žádný režisér, tak to byl takový hobby projekt. A aha. Proč to celý vyprávím takhle zdlouhavě, pak jsem šel do společnosti Continental, to je nejsilnější filmová společnost na Slovensku. A říkal jsem, aby jsem chtěl, a kdybyste to dali do kina. On říká, my to tam dáme naozaj, ale len kvůli vašemu nadšeně, hej, a té energii. Ale rátajte tak 5000 lidí, že na to dojde. No a nakonec to udělalo za víkend 14, bylo to na prvním místě na Slovensku a celkově 50 tisíc. A u nás? No, oba dva státy, jo. 50 tisíc plus asi dalších 50 tisíc na onlineu. Mm-hmm. O2 TV, třeba videotéka. Kdo chce, tak se může podívat, ale i dneska večer. Přesně tak. Právě po dnešním vysílání Tiki Taka jde tenhle ten film Attila v O2 TV Sport. Božku, ty jsi taky producent. Jak myslíš, že mohou být úspěšné filmy o sportovcích u nás? No já myslím, že je právě ta správná doba na to, aby ty filmy začaly skutečně se masově dělat. A zejména fotbalový, protože fotbalových dokumentů, já jsem shodou okolností, abych si zapřiřál polívku, shodou okolností, aniž bych to věděl, viděl včera v televizi dokument o Bazalech. Mm-hmm. Ale to je tak po 5-6 letech, co jsem vůbec viděl nějaký dokument, dnesku celovečerní film, takže já si myslím, že velký potenciál tady je. Nevím, jak v kinech. Kina dostali covidem tak za uši, že nevím, jestli se vůbec ten
ten business fenomen zase dostane zpátky, ale je tady relativně nový fenomen prostě streamování a online kina doma, takže já myslím, že to má budoucnost obrovskou, v Česku zejména. Vláďo, o tobě někdo točil film? Ne, ještě ne, ale ten můj příběh ještě zdaleka neskončil, takže na mě je brzo ještě. Ale já se strašně těším na ten film o Honzovi, protože myslím, že to jako bude dobrý. Myslím, že prostě já znám Honzu příběh ze zkratky, ne už je do podrobností, a těším se na to, že si připomenu všechny ty momenty, co tam Honza zažíval. Nebyl jsem u všech samozřejmě, protože hrál v zahraničních klubech. Ale myslím si, že, jak tady říkal i Bořek, že ty dokumenty opravdu teď se točí, je dokument o Anelkovi, myslím, že celá série třeba dokumentů o Formule 1, že to přispívá k té image toho sportu a že to popularizuje ten sport, to znamená, že i věřím, že prostě i ten Honzův dokument bude skvělý, že zase bude popularizovat ten fotbal. A třeba už příští rok nebudeme na 8. místě s tím fotbalem a se to zvedne na 6. třeba. Aspoň mu dokumentu. Aspoň před střelbu z kuše, že bychom se dostali s fotbalem. Když je to dobře udělaný, tak jako viděl jsem několik dokumentů o Michael Jordanovi třeba takové věci, takže je to silný, ty příběhy sportovní jsou jako silný a dává to, myslím, skvělou motivaci pro všechny mladé děti. Když se vrátím k Honzovi, tak jaká je tvoje třeba nejsilnější vzpomínka, která by třeba mohla zaznít v tom filmu, něco, jako když jsi s ním hrál, prostě něco, co třeba nevíme? Jako. No, tak těch vzpomínek je hodně, teda to je pravda, ale jako některý jaká publikovatelná. Takový vnitřní, který jako z kabiny teď tam zůstanou, ale jako jinak já taky mám Honzu strašně rád, jako, protože to je strašně hodný kluk, suprový, ale každý, když ho vidí, tak jako má tu vizáž, jak je velikánský, že by se ho bál, ale je to fakt jako hodný kluk. No. A možná málo si dneska už lidi uvědomují, že Honza teprve začal hrát za národní tým skoro v 26 letech a přesto dal těch 55 gólů, což je jako neuvěřitelný. Při tom natáčení, jsou tam věci, kdy tě něco štvalo, jako kdy ti to bylo nepříjemné, nebo ses tom našel? No tak před kamerou. Tam byli, protože musím říct, že kdo mě zná, tak jsem docela, nejsem zase tak úplně otevřený člověk, jsem spíš takový ten konzervativnější typ, takže musím říct, že jsem si musel zvykat, že jsem se docela v tom, když jsme vlastně s Petrem vlastně natáčeli hlavně to moje vyprávění, že jsem se docela i dost emočně otevřel, no, takže na to jsem si musel zvyknout a bylo to v začátku takový nepříjemný pro mě. Hodně se o to. No. No tak já znám, když se Honza emočně otevře, hlavně když jdem hokej, tak to je schopný můj jako zlomit hokej. No. Ale tady to asi se otevřel jiným způsobem. No. A padne tam něco, co opravdu nikdo nevíme o Honzovi? Je to už teď jako jistý, že něco jsi tam naleznul jako tvůrce, co si nečekal třeba? 100%. Já si myslím, že o fotbale skromně řečeno něco vím. Docela dlouho jsem se mu věnoval od mládí a i mě překvapilo, co všechno v tom příběhu je a co je vlastně pod tou pokličkou. On sám o sobě, ten příběh je světově nezaměnitelný, protože to, že někdo v 18 hraje okres za vesnici a to, že někdo dává ve 23 první ligový gol a v 26 za nároďák, to si myslím, že je fakt světový unikát. Ale tam vevnitř jsou ty věci ještě zajímavé a lidi, kteří se na to budou dívat, tak se můžou těšit na slzy, na dojetí, na prostě příběh nejen fotbalový, ale i v té osobní roviny. A to si myslím, že je srovnatelně zajímavý. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.